Určitě tuhle tu milopovinnost si nenecháme ujít a doufám, že si nenecháte ujít ani vy, že vydržíte s toaletou, s pivem a přijdete teď sem k nám, protože náš kamarád to potřebuje, Martin, já předám slovo Tomášovi na kuku. Ano, děkuji Patriku. Já jsem poprosil, aby Jirka Šlanc a Tomáš Bláha se dorazili, protože kluci zorganizovali fantastickou sbírku a my naším úkolem teďka tady je předat šek pro Martina Jandu a poprosit Martina, jestli by přišel s Eliškou. Nicméně, kupanina je tvůj druhý domov a máme vás rádi. Zdravíme s Eliškou, život je dál a my uděláme maximum pro to, aby všichni jsme ti pomohli, co nám síly stačí. Začneme tím, že jsme si dovolili tady všichni předchozí zápasy v 14 dnech, třech týdnech prostě pozbírat, co vyšlo. V tuto chvíli chci poděkovat Jirkovi i Tomášovi, který na tom makali celou dobu velice intenzivně a ze všech zdrojů, ať už týmových, fanouškovských, nebo i drezů, prodejů, jsme vybrali částku 60 188 korun. Takže abych teďka poprosil Jirku, aby alespoň symbolicky předal tento šek, který bude samozřejmě nadále potom podpořen částkou. Já myslím, že tady jsou všechny slova zbytečná. My jsme se snažili s Tomášem, s Kabinou, s vedením, padály, mládeží, všemi prostě kolem klubu trošku pomoct a to bude taková malá pomoc. A snad pomůže. Děkujeme. Já jenom bych chtěl samozřejmě poděkovat za Elišku. Děkujeme. Tak, já bych ještě možná poprosil, jestli bych z druhé strany a uděláme takhle. Aďo. Pojďte, jako udělám fotečku se všema lidma na zádech. Pojďte, uděláme. To bude hezký. Já bych chtěl jenom dodat, Martina, protože jsem ti vždycky pustil Karla Gotta, takže jsem ho tam teďko pustil, když jsi byl náš kapitán, vždycky jsi ho měl rád, tak aspoň, abys měl malinko trošku lepší náladu. Takže ne, pro Martina Jandu, Karel Gotta, hlavně velký potles ještě pro Martina s krásnou Eliškou a hodně příjemnějších dnů a doufejme, že už ten osud s Martinem teď bude jenom příjemně nakládat. No.